Tady až třetí domácí zápas v Maxalize, po třetí jste nabrali gólové manko, které jste ale tentokrát nedohnali. Pojďme postupně, já mám pocit, že možná jeden z klíčových okamžiků byla střelecká neúspěšnost v první třetině, které jste podle mě byli i lepší. Jo, jak říkáš, tak vlastně my jsme měli hodně šancí, nevím, nedokázali jsme proměnit, bohužel kvůli tomu pak takhle zase prohrajem. Nevím, jako tréninky na to máme na střelbu, myslím si, že nám to docela padá, nevím, co, co se děje v zápase, musím na to ještě potrénovat. Nevyšla vám pasáž kolem první přestávky, dostali jste gól na konci první třetiny, pak dva v úvodu druhé. Myslíš, že nějak ovlivnil ten gól do šatny vstup do druhé třetiny? Tak podle toho, jak to vypadalo, tak asi ovlivnil. Vlastně tam jsme blbě projeli v oslabení, bohužel to trefili. My jsme si to v kabině řekli, byli jsme nastartovaný a bohužel dvě blbý chyby a hned to tam bylo 3-0. Takže to už se pak těžko hraje, ale snažili jsme se, bohužel to už nevyšlo. Myslíš, že se zápas definitivně převážil na stranu Kolína na konci prostředního dějství, kdy jste v přesilovce měli tlak, měli střely, měli velké šance, ale nepadl gól? Nevím, no, je to možný, my jsme pak byli nahecovaný, věřili jsme si, že něco musíme už dát, tolika šancí a prostě to nevyšlo. No. Pojďme ještě přímo k tobě. Ty jsi v závěru zahajovací části měl bitku, prozradil si o přestávce, že vlastně byla vůbec první v kariéře. Pojďme postupně, jak to vzniklo? Tak vlastně tam do jeklíka seknul po pískání, měl puk pod labačkou úplně jasně, tak jsem šel bránit, jenom jsem mu dal crosscheck, mu vlastně mi dal pěstí a pak už jsme se tam začali. No. Naštěstí první ráno mi sedlo, takže byl hned konec. Ne? Já se musím přiznat, že jsem stál za brankou a první chvíli mi to nepřipadalo, že by z toho mohlo být to, co z toho vzniklo. Jak jsi to cítil ty na ledě? Já jsem taky s tím úplně nepočítal, vlastně tam to byl najednou nával emocí, podle mě, jak jsme se tam strkali, on mi dal pěstí a já už jsem se neudržel. To znamená ta pěst ve tvém obličeji a bouchly slaze? Jo, určitě to tak bylo. Ty jsi říkal, že to byla první bitka v kariéře. Jak jsi se v ní cítil, když to řeknu takhle? No tak nějak ani jsem se nestihl cítit, ono to bylo celku rychlý, ale potom jsem měl, po obice jsem měl ještě větší nával emocí, takže jsem se tam zahecoval s divákama, ale pak už to bylo v pohodě. Třetí třetina byla o tom dát asi co nejrychlej gól, což se nepovedlo, pak už to bylo i o hlavě? No určitě, tak my jsme tam vlastně měli dostřel, bych řekl. Nějaké šance tam byly, jak jsem říkal, bohužel to nedokážeme využít a musím na tom potrénovat. No.